když ten hoch můj, když přišel z toho školení z Ruska, z té Rezáni, tak šel na frontu a tam byl asi měsíc, bojoval a dostal ránu. A přiběh pro mě voják jeden, že ho mají na voze, aby se šla s ním rozloučit. A tak já jsem tam přiběhla na silnici na Slovensku. A ono jich tam bylo narovnaných na voze jako slanečku. Vojáků raněných a mezi nimi byl Bohuš Ledvina. Tak já jsem řekla, že jedou do nějak velká, jak se jmenovalo. Prostě přivezli je k nemocnici a tam byl trochu taková jako zahrada v pár stromů. Vyložili je pod ty stromy a oni, než přišli na řadu, tak jich tam leželo dost jich tam leželo venku na zemi. Na zemi jenom deko nějaká, jestli byla, tak no, co, víte, co bych povídala, válka je hnus.